světě já Milan je jednorožec Ben. Však stalo se, že z výběhu se ztratil v jeden den. Tu táta hasiči už rychle uhání. Po Benovi teď povedou velké pátrání. Veliteli hasičů už vlasy šedivý, hledá pátra, kde se dá, však stopy nevidí. Ten kum s rohem na nose, kde jenom může být, netuší, co stalo se a kde se mohl skrýt. Hledali ho v pekařství, kam chodívá bych rád, vždyť pekař Emil pokořil je jeho kamarád. A v tom je kámen úrazu, že sladké musel mít, tak Ben si zubek pokazil a k zubaři měl jít. Veliteli hasičů už vlasy šedivý, hledá pátra, kde se dá, však stopy nevidí. Pekář má dnes zavřeno a na dveřích je mříž, tak hasiči dá poženou a Ben je pořád pryč. Volali se zvířátka a ptali se jich jen, co viděla a slyšela a zdá ví, kde je Ben. Veliteli hasičů už vlasy šedivý, hledá pátra, kde se dá, však stopy nevidí. Až došli také k Grochovi, co ve výběhu spal, a tyhle stejné otázky pan velitel mu dal. Hroch se celý červená a velitel už ví, že velký Benův kamarád dnes pravdu nemluví. Případ už má řešení, kde jednorožec byl, ve výběhu Hrocha se před zubařem skryl. Tak velitel hasičů přestal šedivět a z hrošího přibytku vytáhl ho hned. Ten se tak bál zubaře, však dnes už dobře ví, že když mu zobek ukáže, on mu ho vyspráví. Ten má zase zpátky klid a může se tak smát. Dal se zobek opravit, už nemusí se bát.